Dobrý den, prý je jiná doba a mám říct jenom nazdar. Já říkám dobrý den, tak snad se vás to nedotkne. Dovolte mi, abych upřesnil další informace kolem Red Face, kolem tiskovky, která měla být dnes. Včera jsem natočil video, schválně jsem natočil video, takové slušné, mírné, vstřícné. Není to žádná slabost. Není to tím, že bych měl já máslo na hlavě. Není to tím, že bych se měl za co omlouvat. Já se v tom videu omlouvám, ale omlouvám se všem těm lidem, kteří se dnes chystali do Brna. A omlouval jsem se tam, říkal jsem, že mi to líto a je mi to líto, protože hromada z vás si udělala plány na neděli, že pojedou do Brna, plány na to, že se tam potkáme, plány na to, že prostě budete v Brně přítomní tiskovce. Ale protože já jsem věděl, že nebude a Red Face bohužel prostě se tvářili, jako že oni jako nic zveřejňovat zatím nebudou, že si to ještě rozmyslím a Bůh ví co, a že to třeba dopadne nějak jinak. No tak já jsem cítil jako povinnost, že musím natočit video, abyste věděli, že já ta tiskovce nebudu a bylo zřejmé, že ta tiskovka prostě nebude. Bylo to jasné. Ale Red Face to prostě oddalovali a vy všichni jste pořád měli jako za to, že byste mohli jít do Brna a to já jsem nechtěl. Nechtěl jsem, abyste se jezdili zbytečně. Takže proto jsem se v tom videu několikrát omlouval a bylo mi to fakt líto, je mi to líto dodnes. Ale zdůrazňuji a opravdu to musím zdůraznit co nejvíce. Chyba není na mé straně. Já jsem se ničeho nedopustil. Já jsem neudělal nic špatně. Pokud slyšíte Aleše Bejra, jak vykládá, že já jsem chtěl nějaké záruky o tom, aby se mi nic nestalo, znova vás ujišťuji, je to jedna velká lež. Nic takového jsem nechtěl. Otázka další je, jestli to Aleš Bejr ví nebo neví, jestli dostal správnou informaci nebo nedostal. Pokud ví, že to není pravda, tak by mě to mrzelo, ale bohužel Aleš je dospělý člověk, zodpovědný sám za sebe a za to, co říká. A je mi vcelku jedno, kde to vzal nebo nevzal, ale já vás ubezpečuji, že jsem nic takového nepožadoval. A když Aleš zase říká znova, že oni udělali všechno, co měli, že oni nic neporušili. Je to přesně opačně. Já jsem udělal všechno, co jsem měl. Já jsem udělal všechno, co jsme si domluvili. Ujišťuji vás, že neexistuje žádná smlouva, nic takového. Celé je to na podání ruky a na tom, že jsme se na něčem domluvili. A Red Face to prostě nedodrželo. Oni to zrušili, oni to změnili, a oni nedodrželi naši dohodu. A teď mají tu drzost, a Aleš tam vykládá takové hlouposti, že já jsem žádal něco, co samozřejmě je nesmysl. Jak bych mohl žádat takovouhle hloupost? Nic takového jsem nežádal. Tím myslím, že jsem žádal záruky, že se nic nestane. A úplná sprostota od něj je to, že tam používá, že moje žena, moje paní Magda, paní doktorka, že ona to zakázala, aby se něco nestalo. Tak zase, ano, my jsme s paní doktorkou tým, my doma řešíme spolu věci, které se týkají nás obou. My máme oba různé projekty, já mám různé projekty, paní doktorka má různé projekty a úplně normálně přirozeně o nich spolu diskutujeme. A na všem se domlouváme a oba vyjádříme svoje názory, svoje pochybnosti a domluvíme se, jak budeme postupovat dál. Na tom není nic divného a tak to je. Ale rozhodně není pravda, že by mi něco Magda zakázala. Nic takového nikdy mi Magda nic nezakazuje, jako já nikdy nezakazuju nic jí. My máme naprosto rovnocenný vztah, jsme normální lidi, ale jsme hlavně tým, jsme prostě opravdu lidi, kteří se na všem domlouvají. Na tom nevidím nic divného. Takže jestliže někdo začne vykládat tyhle hlouposti, tak by s tím měl přestat. Je mi to prostě fakt líto, že jsme se dostali do této fázy. Já samozřejmě Red Faceu dám ještě možnost, aby se mi omluvil, protože víte, já jsem pro Red Face udělal to, že jsem jim umožnil použít moje jméno. Oni na mém jméně
na tom, že jsme se mnou domluvili, tak získali obrovskou pozornost. Získali mnohem víc pozornosti, kdy měli. A já jsem byl ten, kdo jim chtěl pomoct. Samozřejmě jsem to nedělal zadarmo. Měl jsem za to dostat peníze. Ale rozhodně to není o tom, že já bych něco dlužil jim. To teda se musím smát a ohrazuji se proti tomu. Je to o tom, že oni dluží peníze mě za můj čas a za to, jak zneužili moje jméno. A to, co teďkom předvádějí, to, co dělá Aleš Bejr, znova říkám, možná je to tak, že on neví, co dělá, ale toho neomlouvá. Prostě Aleš Bejr mi mohl zavolat a mohl se mě zeptat, říct, ale Jirko, jak to je, proč to tak je, a mohli jsme si to spolu vyjasnit, ale on se neobtěžoval. A já, co já bych mu měl volat, proč? Když mi volal poprvé, řekl jsem mu jasně ne, já do toho s váma nejdu. Když potom se znova ke mně dopracovali a nabídli mi prostě variantu, jak to teda bude, nebude, na čem bychom se domluvili, jaký peníze by mi dali, tak nakonec jsem kejvnul a tady zdůrazňuju. A já jsem udělal všechno to, na čem jsme se domluvili, že oni to neudělali a oni to změnili. A oni za pochodu měnili věci a já jsem to chtěl už dávno uzavřít, řekl jsem, jestliže chcete postupovat tímto způsobem, tak já odcházím. Tak mi bylo vždycky řečeno, ne, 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 domluvíme se, všechno se domluví. Já jsem řekl, ano, Magda nesouhlasí s tímhletím postupem, já s ním nesouhlasím, to je pravda, takhle jsem to přesně řekl. Ale platí prostě buď naše původní ujednání, nebo ne. Takže o čem se tady bavíme? Je mi to fakt líto, že takhle musím postupovat. Jako, já jsem moc slušný, jako je to o tom, že jsem moc slušný. Ve včerejším videu jsem dal Redfaceu opravdu veliký prostor. Myslel jsem si, že když natočím video, které bude slušné, bude vstřícné, nechám jim tam prostor, aby oni se k tomu postavili jako chlapi, aby se k tomu postavili prostě čestně. No a co se, čeho jsem se dočkal? Nejenom, že jako nesplnili, co měli. Nejenom to, aby si vážili to, že jsem teda tady propůjčil jméno k tomuhle tomu, co se tady odehrává, a oni mě teď ještě špíní a dělají ze mě nějakého slabocha. Tam nějaký řeči, že ze zdravotních důvodů jsem já odstoupil, nebo že Bůh ví co. No, já vás ubezpečuji, ano, měl jsem vážné zdravotní problémy, ale jsem dávno vyléčený. To je to, co jsem říkal, že mi Miloš Zeman zachránil život, protože kdyby mi on neudělil milost, tak jsem dávno umřel. Ano, prodělal jsem vážné prostě onkologické ošetření, onemocnění, kde jsem jezdil do specializovaného zařízení na ozařování. Ano, jako já jsem o tom mluvil veřejně, děkuji za to Milošovi Zemanovi a děkuji všem, kteří v Proton centru mi pomáhali, starali se o mě a vyléčili mě. Takže dnes nejsem rozhodně nijak handicapován nějakými zdravotními problémy. Nic takového není pravda. Samozřejmě je pravda, že je mi přes 60, ale to snad všichni vědí a není to o tom, že já bych se bál něčeho. Já se nebojím. Já se bojím jenom Mikuláše v létě, ale jinak mám strach z hloupých lidí, mám strach z idiotů, ano, to přiznávám, ale nebojím se ničeho. Takže dělám si z toho srandu. Doufám, že jste schopní někteří z vás pochopit, že si dělám občas legraci. A tak to prostě je. Nevím, co všechno ještě bych měl k tomu dodat. Zdravotní důvody si myslím, že není o čem se bavit. O tom, že mi Magda něco zakázala, to jako je naprostá hloupost. Magda mi nikdy nic nezakazuje. Naopak, vždycky mi říká, jdi už na ryby, jdi si zastřílet, jdi si zahrát pokr, jdi se žavnou, no, Magda je normální, úžasná, úžasná, skvělá partnerka, žena, doktorka. Když se zeptáte jejich pacientů, všichni ji budou chválit. Takže tady nasazovat jako paní doktorce psí hlavu je sprostota, naprostá sprostota. A celý je sprostý to, že někdo tady mě teď chce jako představit jako toho nespolehlivého, jako toho, kdo se bojí rány. Já Alešovi Bejrovi vůbec neberu to, že on je tvrdák, drsňák a tak dál, ale dovoluju si říct, že jsem zažil mnohem víc než on. Mnohem víc. A jestliže Aleš si myslí, že jako bych se měl bát, že on mě praští nebo něco, Ježíši Maria, znova tady zdůrazňuju, zažil jsem mnohem víc a mnohem tvrdších věcí, než ty vůbec Aleš umí představit. Ale já tady nejsem od toho, abych někoho napadal. Znova opakuju, nikoho nenapadám. Nikoho. Jsem tady proto, abych to vysvětlil a myslel jsem si,
že prostě Red Face bude jednat solidně a půjde na to, že si to vysvětlíme. A je to o tom, že my jsme se prostě nakonec nedohodli a zase, a teď to znova zdůrazním, ale ne mojí vinou, opravdu ne mojí vinou. A tohleto, jestli dojde na to, že se to bude rozklíčovávat, kdo co řekl, neřekl a neřekl a řekl, tak vám jako garantuju vám, že jako Red Face z toho nevíde dobře. Ale já znova nemám zájem nikoho poškozovat a nemám zájem nikomu ubližovat, ale nevidím důvod, proč by někdo měl očerňovat mě za něco, co jsem neudělal. A jestliže Aleš prostě má špatné informace, tak doufám, že je brzy dostane a že si to vysvětlí a že dojde na to, co tady říkám já. A myslím si, že by se mě v každém případě Red Face měl veřejně omluvit za to, že mě tady ostouzí, za to, že já jsem jim pomohl, že já jsem jim pomohl, tak oni mě ještě budou ostouzet. Prostě to je smutný. A tím bych to uzavřel asi. Šavna na mě tady kouká, jestli se má napít nebo ne. Šavno, dej si, to víš, že jo. Šavna je úžasná, víte. Kdyby byli všichni tak úžasní, jako jsou psi, tak by se tyhle ty věci neřešily. Tak uvidíme, jaké bude pokračování této akce. To jsem na to sám zvědavý. Pokud se vám video líbilo, dejte odběr a zvoneček. Těším se u dalšího videa.